A teď přijde Adélka Kunstová. Pak půjdeš ty do školy, že tě let? Kolik tě? No řekni, 4. Ahoj Adélko. Adélko, kolik ti je let? 3. Adélko, já tady čtu a čert na tebe má nabroušený zuby, že jsi prej hubatá na mami. Hubatá? Čerte a já... Čerte prej lže i tobě. Nelži mi. Ve školce. Já si tě zkontroluji. A jak ti to jde ve školce, Adélko? Já jsem ve školce hodná. Jsi ve školce hodná? Jo. A umíš i nějakou básničku? Káče, do poradí, káče, koutáče, do. Do poradí, káče, koutáče, do. Tak to bylo krásný. Děkujeme, Adélko. Tak si jdem s Andělem dáreček. Tak ahoj. Adélko. A Verunka Sochanová je tady. Verunka, pojď. Dobrý den. No. Ahoj, Verunko. Ahoj. Kolik tobě je let, Verunko? 4. Řekni, 4. 4. A umíš nějakou básničku? Umím. Jo, a řekneš nám ji? Řeknu. Tak povídej. Mikuláš přesel čautek na kolač. Mikuláš převezl nám zimní čas, když Mikuláš naděluje, čelčík za ním poskakuje, celte, rupatý, nehej píta, zlatý, slibuju, zeu zlobit nebudu. Že jsi hodná na brášku. A ještě slib čertovi, že budeš poslouchat rodiče a že budeš hodně jíst, jo? Jo. Co jo? Řekni, slibuju čerte. Slibuju čerte. Slibuju čerte. Slibuju čerte. Že budu poslouchat rodiče. Budu poslouchat rodiče. Dobře, Tak jo, děkujem. pojď, ať ti dám dáreček, jo? Tak co si dostala? A teď Andrej Cimer. Ty, tolik bonbonů. Tam hejíčka, čokoláda, tady toho všechno. Ahoj. Kolik ti je let? 8. Podrží. To je tyčku. Tam je to hodně. Tak pojďte, jdeme dál. Jdeš se daleko dovnitř, jedu taky s tebou. To je čeština. No, možná Pojďte, jdeme dovnitř, jdeme do tepla. To je Verčí, pojď. možná nejdou ty diktáty, ale Válíme. jenom za to, že Níčka má diktátu, za to.